Čus hnus, vítám vás u mého nového gameplaye na hru Call of Duty Black Ops Multiplayer. Mám tam finálové skóre 39 na 18, takže na mě to je docela dobré, protože já jako hráč mám vždycky nějaké skóre tak průměrné, stejně killů, stejně smrti, nebo někdy více smrti, někdy více killů, když se zadaří. Tak. Tady vidíme, že se mi asi dařilo, protože jako já si myslím, že se mi dařilo, že někdo má třeba 40 na 0, ale no, já třeba ne. No jinak, o tom jsem nechtěl mluvit, ale chtěl bych něco říct. Bude tu pár informací, co vám řeknu, ale no není to taková informačka, je to spíš takový gameplay a nějaké informace k tomu. Takže čím bych začal? Chtěl bych říct, že jsem teďka samozřejmě netočil let's play, sice o tom je zbytečné mluvit, protože let's play točím, no vlastně ani nemusím říkat, že netočím, že přece. Co už. No ale jinak, samozřejmě teďka skončila škola. A já jsem potřeboval dodělávat do školy samé věci, že se zlepší a tak. Jinak ještě se, když mluvíme o škole, tak ještě vysvědčení. Doufám, že jste měli samé jedničky, já samozřejmě jsem neměl samé jedničky, ale no, neměl jsem to zas moc dobré, ale to je jedno. No není to jedno, ale prostě jdeme dál. Co za další bych chtěl říct? O tom jsem chtěl mluvit. Tady, jak vidíte, tak teďka točím gameplay. A chtěl jsem se ptát, samozřejmě moje věc, co točím, jo. Ale chtěl jsem se ptát, jestli byste třeba nenapsali do komentářů. Jestli byste nechtěli takové, je to gameplaye, ne samozřejmě tematové videa jako Flygun, ale nějaké takové gameplaye. Samozřejmě bych mluvil o něčem jiném než teď třeba, že. Ale ne nějaké témata, nevěděl bych co, o jaké téma, prostě nevěděl bych jaké téma. Bylo by to blbé, samozřejmě mám rybu, takže se blbě mluví. Doufám, že vám to nevadí. Jinak jsem používal tady ve hře zbraň AK-74U, je to docela dobrá zbraň. Vidíme, že Stargate něco hraje samozřejmě. Ale myslím, že jsem chtěl ještě o něčem mluvit. Jo, ještě bych chtěl říct, jak bych dělal třeba s tím gameplay, že? Moje věc, jestli budu točit nebo ne. Jenom mi můžete napsat, jestli byste to chtěli, že? Myslím, že teďka začal i tematové videa dělat pišku, nevím to jistě, ale to je jedno. Prostě ještě jsem chtěl do těch gameplayů, kdybych to dělal, točit, jo, tak jestli bych tam neměl dát třeba nějakou písničku do pozadí, že music, sound, prostě jak chcete, že bych tam něco hodil. Samozřejmě ne na hlas, aby mě šlo slyšet, ale jako jestli byste chtěli, můžete taky napsat. Samozřejmě teď jsou prázdniny, tak teďka samozřejmě nebudu furt doma, takže nějakého 20. teďka nevím jakého, 20. něco, teďka v červenci pojedu, myslím do Maďarska, kde vám neřeknu, bo nevím. A teda budu tam na týden, že? A pak přijedu. Jinak můžete vidět, že někdy se mi daří, že mám killy, někdy prostě umírám a někdy zase se nic nestává. Já se kouknu, to je theater mod, takže víme, jsme tak v polovině, no už trochu přes, ale dalo by se to říct, že to je polovina. Tak vidíme, že máme 5 killstreak, myslím, že tu dám i vrtulníka,
Samozřejmě nejsem skiller, hraju více se sniperkou, tady jsem právě si vydělával na sniperku, protože jsem si dal prestiž, takže jsem si vydělával na L118, myslím, že se jmenuje, bo L26, teďka nevím. To je všechno podobné. Ale jinak... můžete vidět, že to mám C4. Pak mé killstreaky mám UAV, pak mám ty letadla napalm a pak mám attack helikopter. Já si myslím, že to je docela dobré, víc killu bych asi nedal, vidíme tady chopper gunner, nebo ne, attack helikopter prostě. Tak bych to řekl. Nevím, co teď mluvit, že ve zbytku videa všechno jsem řekl, co jsem chtěl. Ale jinak... No... Teďka mě hodně začal bavit Black Ops, teďka jsem to hrál hodně. Teďka taky mi nejde internet, takže nemůžu moc hrát hry. Jako jede, strašně pomalu, takže nemůžu nic hrát, tak točím aspoň. Půlnoční, páteční video bych taky něco řekl. Dneska jsem chtěl točit, bo je pátek, že ale když se bude logovat takto net, tak nevím, co udělám. Takže pokud by nebylo, tak se omlouvám. Jinak Half-Life 2 už teďka začnu točit, teďka budu hodně točit, protože jsou ty prázdniny a chtěl bych... protože teďka vlastně, když jste se koukli, nebylo moc let's playů, teda vlastně já točím zatím jenom jeden, Half-Life 2, ale teďka budu teda točit. A doufám, že mě taky slyšíte dobře. No. Jinak, kdybych dělal další gameplay, tak to by bylo asi z MV3, Call of Duty Modern Warfare 3. Bo já nevím, jak se to říká, Modern Warfare, já nevím. Prostě 3 se mi zadařilo, jedno skore. Nebyl jsem se sniperkou. Samozřejmě bych dělal taky se sniperkou, protože hraju se sniperkou, jsem sniper. Ale dobré skore se mi zadaří málo kdy, dominant 1000 hrajeme ve 3. Ale ne multiplayer, single player, nebo kop. Jinak, ještě bych... No, vlastně se můžeme kouknout, no to už je v konce, ještě minuta. No. Tak. Můžete napsat, jestli třeba chcete do těch gameplayů písničku. Jestli vůbec chcete, samozřejmě, kdybych chtěl, tak bych si udělal, že dělám víc podle sebe, než podle vás. Nebudu dělat to, co mě nebaví. Kdyby mě to bavilo, tak to samozřejmě budu točit, že... Jen chci vědět, jestli by vás to taky bavilo, že... Bylo by blbé taky, že bych točil úplně něco blbého. Ale jinak... Uvidíme. No. Tak to je konec. Finál ve skóre 39-18. A pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a koment. Zatím čau.